znamená, že se blížíte k hradu. Jsme zvědaví, jak to bude. Tak jsme tady na hradě a koukněte na ten most. A uvidíte, jak ho rychle přejdu. Je to tak mega zřícený, že jsme si nevšimli, že jsme u toho. Vypadá to jak kopec. Tady je studna hluboká, aby si zahučel. To bys chtěl slyšet. Jsou šikovní ptáčci. Mango.